Tak jo, takže čus, já vás vítám u nového videa, tohle to je Haul, rozhodl jsem se udělat Haul jak Šopal, jak prostě Modestov. byl jsem, tyjo, kamarád mi volal, jel jsem už domů a kamarád mi volal, ej, jsem za tebou na červený, říkám jo, a on, tak pojď se mnou tamhle, já potřebuji koupit nějaký erotický pomůcky, tak říkám, ok, půjdu tam s tebou. Tak jo, tak jsme tam přijeli a já zjistil, a to byla taková ta vietnamská prodejna, kde mají úplně všechno, ale úplně všechno, já jsem tam, a on přišel jenom tohleto a já už jsem to bral, veď klasický, vole, energy drinky, nějaký sladkosti, ty vole, no, jdeme se na to podívat. Já to tady mám, takhle, je to takováhle igelitka a ještě tohle. Tohle bych si možná nechal nakonec, hele, sleduj. Jo, říkal jsem, že potřebuju něco, že budu potřebovat něco, tady jako chceme si vyplnit ten regál, když už je docela vyplněný, ale potřebujeme ještě víc potřebujeme, takže jsem si koupil, hoši. Jo, znáte to, máme to s Boťou a Morim, to máme v Raftu, takže když jsem to viděl, tak jsem říkal, tak to je kouzelný, to musím mít, viděl jsem to, že i Faster to má, takže já se bojím, že to nějak, dobrý. Takže... Jo, chápeš? Tak jo, hele, dáme si to tady, vedle nočního krále. Já doufám, že to bude kmitat furt, tak. Dobrý. super. Tak jo, to by byla první věc. Další věc, jo, co jsem si potřeboval koupit, protože před barákem, tak mám jednotu a tam nejsou úplně jako kvalitní sprcháče, takže jsem si potřeboval, tohle je můj oblíbený prostě sprcháč, je to od Old Spice, jmenuje se to Beer nebo Bear? Bear G Love, nevím, jo, chápeš, prostě takhle to vypadá, je to dobrý. Tak, potom, jo. Tak jo, teď se dostáváme už k takovým těm věcem, který jsem nikde neviděl, jo, v supermarketech nebo takhle. Začnu asi energy drinkama. Máme tady jeden, Tiger. Takovej, nevím, teď mi plno z vás napíše, a ten už jsem dávno měl. No a co, já ještě ne. Tak, jdeme si ho ochutnat. Voní hezky, voní jako tutti frutti, bombóny. Jo, a i tak chutná, dejme tomu. Je to dobrý. Prostě, jestli máte rádi tutti frutti, tak tenhle ten Tiger jako doporučuju. 9 z 10 tomu dám. Tak, potom tady máme další Tiger. Taky jsem ho nikde neviděl. Teď mi zase jako plno lidí řekne, ten už jsem dávno měl. Jo, ale je to takovýhle. Zaujala mě na tom, ty vole, ta diference, vole, mezi old schoolem, new schoolem, jo. Píšou tu old school, alebo new school. To je jedno, nezáleží na tom, kde jsi, alebo čo robíš, ty si vytváříš vlastní cestu, vlastní realitu. Rob všetko s vášňou a energiou. Tak, trem ochutnat. Voní to, přátelé, jako energy drink. Nemá to žádnou jako takovou odlišnou vůni od energy drinku. Ani to nemá žádnou jako neurazí, nenatchne, není to úplně jako, dal bych takový průměr 5 z 10, jo? 5 z 10. Tenhle je dobrý, ale ten mi chutná. Tak, potom tady máme, moje ceny energy drinku byly 35 korun, tohle to stalo nějakých 90 korun ta kočka, sprcháč ani nevím, to bude něco kolem 150 třeba. Tady máme za 80 korun, hoši, cookies, jo, prostě cookies, a máme tady i nějaký čokoládovou náplň, banánovou náplň, máme tady nějaký matcha mochi náplň, jo, tady ta, tak, já to rozbalím a jdeme si ochutnat prostě všechny ty. Tak jako první tady máme, ani nevím, co to je. Mochi, nebo jak to bylo. Matcha mochi. Tak jo, hele, vypadá to, je to takhle malinký celkem.
Ta náplň má divnou konzistenci, takovou žvejkačkovitou, úplně se to tam táhlo, natahovalo. Nic moc, nic moc. 2 z 10. Tady nám k tomu něco dali. Vůbec nevím, co to je, protože to tam je, vole, čínsky. Možná, vole, takový ten, co ti tam udrží tu vlhkost, nebo já nevím. No, tak mám tady tuhletu žlutou. To by měla být banánová náplň. Tak, jo, ono to je i to, ono, je to tmavý. Tmavý cookies. A to mi chutná víc. To mi i chutná dokonce. Zase ta konzistence tý náplně v tý sušence není úplně ideální. Ale jo, tohle je dobrý. Tomu dávám 7 z 10. Tak. A my tady máme poslední. To je už čokoládový. Tady to by mělo být takový jako klasický. Zase tmavá sušenka. To je klasička. Takový. Tohle mi přijde taková nejmíň umělá chuť úplně. Nejmíň umělá. Tohle je dobrý. To je taková klasická. A ta konzistence, ty vole. Jo, to je dobrý. 8 z 10 tohle. Tak. Kdybychom měli tyhle ty cookies za 80 korun. A my tady máme poslední věc, hoši. Stálo to 39 korun a je to docela bazooka, hoši. Za 39 korun. Ty koko. Mně se to vysypalo. Mission failed. We'll get 'em next time. Tak, já to tam vrátím s dovolením. Ne, furt mi to bude padat. Tak. A drž. Je to 15 kousků takhle. A my rovnou jdem jeden ochutnat. Takhle to vypadá. Mission failed. We'll get them next time. Přesně tak, mission failed. Hele. Nic zvláštního. Piškot, nějaká nechceš mě zaostřit, prosím? Děkuju. Nic zvláštního. Prostě piškot a ta náplň tam není ani nějak výrazná, ta chuť. Jako asi takhle, když to mrdneš na stůl k nějakému pití nebo tak, tak jako v pohodě, ale... Tři z deseti a už chápu tu nízkou cenu, protože... Už chápu tu nízkou cenu, protože ta chuť není úplně jako dobrá. Nebo... Da f***. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak teď... Jo, aha, já mám ještě na zemi. Já jsem myslel, že mě podělali.
Dobrý, dobrý, dobrý. Takhle to vypadá, jo. Nevím, nevím, nic moc, nic moc. Takže tak, tak to by bylo, přátelé, všechno, jestli se vám video líbilo, dejte like, odebírejte, sdílejte, zvoneček a pište komentáře, protože komentáře jsou pro mě důležitý, čtu to a tak. Tak jo, zatím, čís!